Vítejte u prvního dílu videa Wellness by Oriflame. Jmenuji se Petra Vomáčková a v sérii několika videí bych vám chtěla ukázat produkty této značky. S firmou Oriflame spolupracuji už několik let. Starám se o tým kosmetických poradců a jsem velice ráda, že nyní své zkušenosti se zdravím a se zdravým výživovým stylem můžu v této formě využít. Nyní v této řadě máme 19 produktů. Všechny tyto produkty jsou přírodní. Neobsahují žádné geneticky modifikované organismy, žádné umělé příchutě, konzervační látky, lepidla, pojiva a neobsahují žádné geneticky modifikované organismy. Celá tato řada má spoustu světově uznávaných certifikátů. Jistě vás bude zajímat, že veškeré výrobky nebyly nikdy testovány na zvířatech a obaly jsou recyklovatelné. I těmito krátkými videi bych chtěla ukázat, že Oriflame se může stát takovým životním stylem. Je o přímém prodeji, je o setkávání, sdílení, učení se, cílích, růstu. Je o výrobcích inspirované přírodou. Svým spolupracovníkům v síti bych tímto chtěla poděkovat za jejich nadšení a věrnost značce. A vám, kterým se toto video líbilo a máte nějaké dotazy, tak mě neváhejte kontaktovat zde. Děkuji za váš čas a shlédnutí videa.